Matyáši, gratulujem a jak se cítíš? Děkuju a super, super. Docela překvapeně, ale super. No, rozhodně jsme si oddechli, protože jsme měli fakt docela teďkon strach, mně přijde. Takže říkáte, že to bylo těžší než třeba minulý rok? Pro mě určitě, já si myslím, že ta konkurence se hodně zvedla, tam spousta nových párů a celkově je to dost lepší než roky předtím, co to bylo vlastně. Co máte teďka v plánu, nejbližší soutěž nějakou? No, tak určitě mistrovství republiky v 10 tancích a potom se uvidí. No a rozhodně se budeme připravovat na mistrovství Evropy a světa potom na výsledku. A jak se tancovalo v Lucerně, vlastně doma? Jako vždycky super, já to tady miluju, publikum je úplně skvělý, je super, že tady je hodně lidí už od rána, takže atmosféra jakoby nestála. Je to super, já tady mám rád. A Natálko, jak dlouho ses připravovala, než jsi vkročila takhle načesaná, nalíčená a oblečená na pár? Tak vlastně učesaná už jsem od včerejška, abych dneska nemusela vstávat v 5. A jinak tak asi 2 hoďky, takže než jsem se nalíčila, nahnědila a potom šaty. Super, děkujeme moc.